Takže nazdar lidi, já vás tu všechny vítám u mého dalšího videa, no spíš u tutoriálu. A dneska si ukážeme, jak stáhnout libovolný mod do Minecraftu. Já jsem si teda vybral Flans mod do verze 1.7.10 a teď si ukážeme, jak ho vlastně stáhnout. Takže stránku vám dám do popisu videa a teď si to jdeme ukázat. Takže tady na to kliknete a máme si tady, dáte OK. Za chvilku se nám to stáhne. Tak pak se najdete složku s vaším, kde máte Minecraft a měla by tady být složka mod. Tu si rozkliknete a vložíte do té složky. Rozkliknete si a tady máte takovou, vlastně vypadá to krabici, co taky rozkliknete. Tady to si nevšimněte. Vlastně tady už to je. A tady si dáte, na co to chcete nainstalovat, tak třeba tady na 7.10 a dáte install mod. Dáte ne. Pokud počkáme. Takže až se mod doinstaluje, tak se vám ukáže vlastně toho a tady dáte OK. Tak teď to všechno vlastně můžete proškrtat. A můžeme si zapnout Minecraft. Tak až se vám zapne Minecraft, a teda používám Knet, tak si vlastně vezmete tu verzi, New Profile, a mělo by to být jako 1.7.10. Teď nevím, jaký to je, sakra. Zkusme třeba tohle, uvidíme. Tak jo, už se mi to načetlo a jdeme to vyzkoušet. Já už jen teda tady mám vytvořenou mapu a už tam mám něco připraveného. Tak jo, už to tady máme a mám tady pro vás připravenou ukázku pár těch věcí. Jako první jsem si připravil německé protiletadlové dělo. Vidím. Jo. Bylo to vážně epický zvuk. Vážně. Pak tady máme ruské protiletadlové dělo, taky vážně. Vlastně úplně stejný, akorát, že je trošku pomalejší. To. Co bylo vážně divný. A to nevadí. Pak tady všechny se ty zbraně a ty vozidla krafty a takovýhle. Teď jsem si připravil pro vás americkou pušku Springfield, která v druhé světové válce posloužila, jako kdybyste řekli snajperka, takže. Čekáme. Vážně jako, to je dobrý mod, tady máme granáty, které jsem chtěl taky otestovat. Jsme třeba tenhle. To dalo slušný výbuch. Jsme ještě předposlední. Jsme na to prase. Je tady. A teď tady máme různý auta a takovýhle. Třeba zkusíme německý převozní auto.
Těžko se teda ovládá, to jo. Tady máme americký auto, taky převozní s kulometem. Úplně vlastně stejně, akorát má jinou barvu. Tady máme tanky M4 Sherman a Panzerkampfwagen 4 Ausführung. Typoval bych asi F2. Tak jo, a ukázka druhého tanku, to je ten M4 Sherman. Vlastně úplně stejný, akorát, že no v Minecraftu úplně stejný, jinak byl rozdíl. A ještě ukázka jednoho kulometu. Německého kulometu MG42. Taky vážně boží. Vážně na těch serverech, když takhle hrajete Cooperation, tak to musí být vážně zábavné. To bylo všechno. Já děkuji za každý like, odběr, zhlídnutí. Pište samozřejmě hromadu komentářů, jak se vám video líbilo a takovýhle. A zatím čus a uvidíme se u příštího videa.